Proč bych platil? Je to tvůj problém. Poslyš, na těch fotkách jsme oba dva. Jo, ale dávat se budeš ty. A dividendy z té postele jsou pro tebe. Nebo se o jmění budoucího manžela rozdělíš se mnou, co? Ne, nemůžeš odejít. Tedy moje nejlepší rada je, abys tomu idiotovi zaplatila a zapomněla na tu věc. Doufám, že tenhle polibek nefotografují, protože jinak by splatila dvakrát. Máš čas? Ještě jsem nebyla u bratrů. Ale ano, mám čas. Mám spoustu času. Protože já chci být s tebou. Chci mluvit a říct ti všechno, o čem jsem předtím mlčel. Dobrá, jsem tady. A už neodejdu. Tak mluv. Jak víš, že Lucrecie je zlodějka? Protože mi přišel anonym. Ona to popírá, ale já jí nevěřím. Ostatně usvědčují jí důvody, Ignacio. Obvinovat Margaritu je podlost. No, když seženeš důkazy, co uděláš? Nic, co můžu dělat. Je to má tchýně, nemůžu jí dát do vězení. Pane, někdo zaklepal na dveře, otevřel jsem a nechali tam tohle. Otevři to, Davide. Ignacio, dej mi tu obálku. Ano. To je panenka Marie. Děkuju, Davide. Nikomu to neříkej. Ne, pane. Nikomu. Co je tam napsáno? Pane Francisco Reyesi, tady vracím to, co není moje. Ať panenka Marie odpustí muži, který ji ukradl. Ale tak co mám říct dětem? Že to vy jste vymyslel to malování? Evangelino, myslel jsem, že vy mi věříte. Věřím vám. Když věříte mně, že já jsem vymyslela duhu. Opravdu? Tak povídejte, povídejte. Moc krát děkuju. Za co? Já nic neudělala. Naopak. Děláte pro mě moc. Ta brož nemá žádnou cenu ve srovnání s vaší bolestí. To, že jste mi musel půjčit peníze, když jsem je potřebovala, mě nutí oplácet. A ne, Evangelino, to není jenom ta brož. Mám na mysli všechno, co mi říkáte. Vy najdete vždycky správné slovo ve správný okamžik. Věřte mi, že všechna ta vaše bolest skončí, když se vy rozhodnete pro jedno. Pro co? Odpustíte si a budete hledat své děti, aby vám odpustili. Víte, z čeho mám strach? Že jednou ty stejné oči mých dětí, jestli je najdu, se na mě podívají a řeknou: já tě neznám, já nemám otce, pane. Jsou to vaše děti. Stojí to za to riskovat. Ale Evangelino, tohle srdce je už moc staré a moc znavené, aby sneslo tak velké utrpení. Už musím jít domů. Promyslete to. Jestli je vzala Lucrecie, proč anonym říká, že ji ukradl muž? Nevím, Ignacio, nechápu to. Třeba to napsala tvá tchýně. Říká, že tenhle lístek psala moje tchýně.
že zvalila vinu na nějakého muže a potom panenku Marii vrátila. Vím, že to zní zmateně a hloupě, ale... Ne zmateně, hloupě, ale absurdně, Ignacio. Skutečnost je, že ji někdo ukradl a Margarita to nebyla. Díky bohu, že je zpátky panenka po naší matce. Nemůžu věřit svým očím. Přečti si tohle. Spravedlnost zvítězila. Lukrecie, když dovolíš, tak... Dovolit ti co? Nazval jsi mě zlodějkou. Jsem matka tvé zesnulé manželky a zacházel jsi se mnou... Vy jste nazvala zlodějkou Margaritu a taky jí nebyla. Promiň, Francisco. Víš, jakou bolest mi způsobila tvá nedůvěra. Neříkej mi, že jí věříš. Francisco, to jsou krokodýlí slzy, ona nemá srdce. No tak, Ignacio. Já jsem jí obvinil z něčeho, co neudělala. A to je moc špatně. Pane bože, už je tak pozdě. Už musíš jít? Už. Je ti málo ten čas, co jsme tu byli a povídali. Ještě jsem ti neřekl ani polovinu svého života. Zítra mi to dopovíš. Teď raději zaplatíme a odvezeš mě do domu mých bratrů. Nechci přijet, až budou spát. Mami, vejdeš sem, přijdeš skoro s pláčem, podíváš se po pokoji a nevím, co hledáš. No, jestli je všechno na svém místě. Služka může třeba používat tvoje parfémy, nemyslíš? Moje parfémy? A neplakala jsem. To jen, abych přesvědčila Franciska. Přesvědčila o čem? Obvinil mě, že jsem ukradla panenku. Ne. Klid, už je to pryč. Právě ji objevili. Někdo ji tu nechal s lístkem, který obvinuje nějakého muže. Nechápu. Já taky ne. A nechybí mi to. Ten pitomec a to jeho vydírání už to nemá smysl. Pořád nic nechápu. A ty nic nechápeš. No tak, objevila se panenka. Někdo z tebe láká peníze? Až jsem to chápu. Aha. Ale nevíme, kdo ani proč se slitoval a vrátil ji sem domů. Ach, dítě, já bych to nemohla říct líp. A? Zkontroluj si prádlo. Nedivila bych se, kdyby ta služka... No. Zítra si koupím všechno nové. Ne. Rosito, už je večeře. Nejez chleba, potom nebudeš jíst. Paní Evangelino, dejte mi talíř do kuchyně. Ne, když nebudeš jíst tady, nejez nikde jinde. A nech ten chleba, frijolito. Nemám hlad, nebudu jíst. Ještě pamatuji tvoje drzosti v pubertě. Ne, mami, to ne, já nebyla tak nevychovaná. Snažím se jí pomoct. Podej mi ten talíř, no. Jediná rada, kterou ti můžu dát, je trpělivost. Když jsi se naštvala, nikdo s tebou nemohl mluvit. Já nebyla paličatá jako tahle káča. Dobrou noc, frijolito. Dobrou noc, Rosita. Dobrou noc, paní Evangelino. Mami? Co, miláčku? Kde se najímají tatínkové? Kdo je to? Tady David, slečno. Pojďte dál. Pan Francisco říká, že chce mluvit s vámi a s paní Lucrecí. Teď? Taky říká, že není tak pozdě, abyste si stěžovala. To říká pan Francisco, nebo to říkáte vy? Já? Ale jako by to říkal on. Thank you.
Frijolito, tatínkové se nenajímají. Buď jsou, nebo nejsou. Najímají se. Toňo mi říkal, že je jedno místo, kde se pronajímají. Víš co? Toňo je vnuk pana Pedra a má to stejně z řečí svého dědečka. A proč tě to napadlo? Pověz mi to, no tak. Ne, nechce se mi spát. Dobře, tak už spí. Mami. Povídej. Já nechci jít do školy. Ale a proč ne? Musíš se naučit, aby si v životě obstál a na to potřebuješ studovat. Odvedeš mě tam? Do školy? Ano. Kdyby jsi najela tatínka, aby mě tam vozil? Zvolal jsem vás všechny sem, aby celá rodina věděla, že jsem Lukrécii urazil. Francisco, prosím tě. Řekl jsem své tchýni strašné věci. On obvinil maminku, že je zlodějka. Chceš se se mnou hádat? Ale no tak, dítě, no tak. Ty víš, že jsem nevinná. Ať si on myslí, co chce. Lukrécie, já neříkám, že jste sošku ukradla, ale Margarita to taky nebyla.